chycení zvířete s následnou katapultáží. Je to proto, aby jednak se ta smyčka dobře utáhla, a za druhé, když chytnete králíka, necháte ho tady přes noc chycenýho, tak do rána vám ho může sežrat liška. Z toho důvodu se dává ten katapult, aby ho to vytáhlo co nejvýš. Návnada. Pod tím je smyčka, je opevněná na kolíku, který je připevněn dalším kolíkem a vlastně slouží k zajištění. Ten mechanismus je, že uvolníte tady tu návnadu, on přijde, uvolní, stoupne si packou do smyčky, pokud možno, dojde k tomuto. Zabodnete čtyři kolíky z boku, normálně protlačíte, netlučte je tam, nedávat to moc hluboko. Jsou zase zvířata, které jsou zvědavý a ty do toho půjdou a strčí do toho hlavu. Ty protihroty způsobí to, že tu hlavu nemůžou vytáhnout, automaticky tam dávají packu, chcou si pomoct, za tu packu se chytnou do toho oka. Vy získáváte polomrtvé živé zvíře. Abyste zamaskovali vaši stopu, tak jsem si dal na lopatku, rozfoukal uhlíky a kouřem, ten je přirozený v přírodě, kouřem to tady celý objedete. Já jsem tam dal kousek špeku, co jsem měl, je to aromatický, takže ty můžete potáhnout i ten drátek. Jde o klasický mechanismus hrábě. Je potřeba to udělat na stezce, nemůžete jich nakopat 100 v lese a myslet si, že tam zrovna někdo projde. Musí to být stezka, je lepší, když je tady okolí chrastí nějaký, tak abyste věděli, že ten člověk prostě projde zrovna tam. Můžete za to hodit nějaký vajgl, tak aby ho to upoutalo, tu pozornost, a nevšiml si tohoto. Tímto způsobem dojde k tomu úderu a k tomu zranění.